OK, zdravím všechny, dneska si to zahrajeme Bedwarsy a jo, dneska bude videjko na second channel, takže dneska to bude takový klasičtější videjko to bude a můžete na tomhle kanálu samozřejmě vidět různý takovéhle videjka. Už jsem tady vydal Survival Games, což bylo celkem dobrý video, podle mě se mi celkem líbilo, bylo to od mých editorů, takže díky moc. Každopádně jo, jedu tady na Soul Bedwarsy a doufám, že to bude win, protože hele, já si věřím, že tohle Bedwars video bude jakože docela hodně special a že tady budou docela jakože hodně dobrý momenty a že bych to jako mohla dokonce i vyhrát, takže jo, věřím si hodně. Teď už to startlo, já se tady zatím farmím irony a goldy. Budu rád, když dáte odběr, protože na tomhle kanále hypujem 100 odběratelů, takže jo, už tak mě odběr. Jop, já zkusím fireball, jop, asi další. Tak, OK, mám 2 firebally, tak, jabko, hezky, tady já se obecně postavil s normálníma blokama, protože to bude asi nejchytřejší taktika ever. Tak, postavím se hnedka, aha, ty skapeš, no jo, skapal se, hele. Stává se, Žeru jabko pro jistotu. OK, to bude hodně dobrý rush. Ty mám 0 hápek, OK. A pošlo postel. Já si žeru znovu jabko. Čekaj to. Víte, že jsem ho nejtoval. OK. What? Ne? Ty mě nepušneš? Let's go. Co jsem zvěděl. OK. No. Já zkoumím tady kamenný meč, OK. Jsem se trošku zaseknul a zase vrátím zpátky a půjdeme jakože rovnou třeba, že jenom 3 lidi se jmenou, takže můžu mít 3. místo, což je hodně dobrý. A každopádně musíte být jakože nějaký funny momenty, musíte se jako trochu snažit, takže OK. Počkej, jako, já fakt nesmím spadnout do vojty, protože já nevím, jak na to mám reagovat. Ale, jakože to nebylo schválně, jako já vím, že jsem říkal, že to mám být funny video, ale jakože to fakt nebylo schválně. Jež ne? To fireball. To je šmejt. To je dobrý. No, hodně dobrý cábek, hodně. Mám jsem chcípnul, jsem se jako trochu bál, ale yellow a red jakože žije pořád. A já docela chcípám tady, takže trošku jsem dostal na střed. A já to moc neumím hrát solo, protože já jsem zvyklý to hrát třeba s Petrínem, ty Bedwarsy, já jsem tak hodněkrát solo nehrál. No skoro nikdy, jako Hypixel. Jenom párkrát třeba, když jsem se chtěl jenom rozhrát, ale jakože nikdy jsem netočil Hypixel solo Bedwars. Možná jakože, já jsem stal totálně špatný, ale abych řekl zakryl třeba pozadí nebo něco takového videa, ale jinak jsem to jako nedělal. Možná nejde zase na mě, nevím ty. To jsem možná vezmu jakože trochu víc toho. Já jste tady čekal bez tebou to pořádně, protože já nechci to skapat. A já jdu zpátky pro jistotu. Ježíš, půjdu. OK. Ale takže, je tady diamond, doufám, že jo, jeden aspoň. Jo, tak to je dobrý. Čekaj, jako jestli tady mám postel, takže počkej, teďka zdrhám, kašlu na to. Koletka. Jak? GG. Jakože teď jsme byli 3, pokud to nepletu. A jsme to 2. místo, jako nezlebil bych se, kdyby jsme to dali, jakože nejlepší by bylo první, ale jakože to nevím, jestli dám. Hnedka berem, a obustavíme asi, nevím, fireball se nebudu kupovat. Já si počkám na 12. iron, tak, dobrý. Kupujeme nejhorší bloky, co jdou. Obustavím takhle základně postel, tak, asi půjdeme od tohle. OK. Nespadl jsem, jo? Nespadl jsem, takže můžete být v klidu, nespadl jsem, takže nikdo nesmí hejtit, nikdo jako nemůže říkat nic. Nespadl jsem, takže jsem úplně v pohodě. Každopádně, hele, mám irony, dobrý. Já asi nebudu kupovat ten meč, ale
si koupím jakože třeba tohle. No možná z Ironu si koupím, jako naše třenice pro mě na Ironu, protože to je plně důležitější. Jakože teď mám tak do sebe bloku, což bude jako dostatečně stačit. I to doufám, že dobrý slovo, to jsem jako řekl. Ale doufám, že jo. OK. Já jdu semka na střed. Hezky. Dobrý. Jsem na středu, jo. Teď jsem jakože v prvních pár minutách na středu a mám tady emeraldy, což je jako neskutečný. Jako doufám, že mě nikdo nepuští teďka na začátku. Jo, mám 6 emeraldů. Já si poděkuji Ironový meč. A ještě nějaký ten potion třeba. Nikdo se to nevybíral, takže jsem se spokojený s těma emeraldama, protože ty kršlé emeraldy jsem asi nikdy neměl, což je hodně dobrý. Tak, nepočkej, to nechci kupovat. No emerald tady se asi nechám jeden. No, už ho vidím to táka. Nespadlo, no, nevadí. Samozřejmě, že se dostaví. Mate. Já nevím prostě, jak to hraje. Dobrý. No tak další cápek, co to je? Co to jako je? Aha. Co to je? Co tak vyknul? Jo, chápu. On se tam random lagbekne, hele. Tak to je dobrý. Hypixel, hele. Já srandu, že to mít to čornou všechno. Ale tohle se bude hodit, protože jako na mě teďka ještě 20, já jsem byl jako úplně vybavený. Já se chtěl koupit jump boost. Já nevím, já jsem se ještě nedostal k diamondu. Tak já si koupím bloky, no. A glutepu. Nic jiného mi zbývá. To je asi někde zase na mě. No to je 45 sekund. No tak jakože to je rychlostí světla. Pojď, poslední iron. Tady krásnou cestu. Enemy hráčů. Jasný, dej mi kombo tady. Dej mi kombo prostě na 1000 metrů, když jsem dole někde pod tebou. No jasný, takže mě, když mám speedku. To je úplně normální v tomhle světě. Teď jako bys mě mohl dohnat teoreticky, ale fakt, že mě nedoháníš. Já co to je? Se podkopal, no, nevadí. OK guys, tady po menším rage quitu, tady končím tohle videjko, takže pokud se vám tohle video z Bed Wars líbilo, můžete se hodně hodit odběr na tenhle kanál a samozřejmě můžete hodit tady odběr mým editorům, co editují tohle videjko. Takže jo, děkuji moc za podporu a díky tomu tady můžu vycházet na tomhle kanálu tak hodně tyhle videa, takže díky moc a já se s vámi loučím a zatím čau.